dale. Otro vez, ven.
Aus recht! Yeah.
다음에 제가 Thank you.
Thank you.
Interklasik musí být, to je taková, bych řekl, i povinnost. Mohlo být trochu chladněji, je trošku teplo, ale je trošku těžší, ale podmínky jsou pro dvě musta stejný. Pro nás zatím velký špatný, takže prohráváme. Jaký je vlastně výsledek? Prohráváme 4-1, myslím. Marku, je to tak? 4-1. Takže teď musíme zabrat. Asi taky myslím, že to je úplně super. Mohlo by se to dávat častěji, i klidně dvakrát za rok, si myslím. I jiné týmy. A asi všechno už řekl Tomáš. Takže zapasovat je super z naší strany, takže v pohodě. Takže jdeme na to. A to se jim zpíme. Asi vás super. Taky. Super, díky kusy. Super.
Thank you.
samozřejmě. Thank you.
Zdravím oba golmany, jak se vám dneska líbil zápas? Jak se vám chytalo, jak se vám líbilo hřiště? Jak se vám líbily výkony hráčů protivníků? Spuste. Mně se to osobně líbilo, jako zástupce výherního týmu teda úplně, jsem sám ze sebou spokojený. A pro mě teda osobně to byl zážitek, takže možná po 15 letech pod tím nebem. Já jsem za sebe moc spokojený a jsem rád, že takový večer byl, že jsme takový večer uspořádali. Za mě první dvě třetiny jak tak šly, třetí jsme kompletně propadali, já jsem to byl mnohem rychlejší a výraznější. Jinak co se týče stadionu, tak je to pěkný zážitek. Já jsem poprvé takhle a já jsem to tomu. Tak super. Tak jo, děkujeme. Děkujeme. Jo? Na sebe se.